Ahoj a vítám vás u nového videa na kanále Karotka, ve kterém si rozbalíme a podíváme se na tady ten balíček, ve kterém je elektrický malý kompresor od Xiaomi, který je perfektním doplňkem, když si doma třeba měníte kola od auta, nebo potřebujete nafouknout jízdní kolo, anebo právě pro nás, pro koloběžkáře. Tak pojďme na to. Já jsem si tady ten kompresor zakoupil na portálu AliExpress, kde jsem ho našel za nejlepší cenu pod $40 a přišel mi ze Španělska za nějakých, asi to máme dneska 7 dní, takže za týden. Co to hezky zabalené, já jsem ještě nerozbaloval, řekl jsem si, že si to rozbalení nechám pro vás ve videu, moc často unboxing neděláme, teda skoro pořád na koloběžky, že jo, ale... Tak, obálka bublinková, uvidíme, co tam bude. Heleme se, co to tady máme? Dostal jsem nějaký gift, jo, to je jakože, hele, 5% slevička, nějaký letáčky, super sales, a potom teda už samotný kompresor. Musím říct, mě docela překvapuje, jak je ta krabice velká, čekal jsem jí o něco menší. Na krabici teda už máme, že se to hodí pro cyklistiku, pro skútr, pro auto a pro míče. Na zadní straně samozřejmě je v číštině, dole potom v angličtině nějaké technické informace, a zde to samé. No, myslím si, že je dost povídání. Půjdeme se na to podívat dovnitř, protože já jsem na to hrozně zvědavej. Já se přiznám, že jsem si furt jako říkal, k čemu bych měl sakra potřebovat elektrickou pumpičku nebo kompresor. K čemu bych sakra využil kompresor? Když pomineme to, že si sám měním kola na autě, což se samozřejmě hodí, tak ono jezdit s každou koloběžkou na benzínku není úplně jako eňoňuňo. Tak co tady máme jako první? První obálka. V tý máme. Koukám nějaké redukce, jo, máme tady micro USB kabel k nabíjení, potom tady evidentně redukci na něco, to ještě musím celé prozkoumat, k čemu to všemu je. Tak co dál, pak tady máme dále pytlíček, vypadá, jo, to je jenom přenosný sáček, ten se může hodit, když to budete používat třeba na kole, abyste to měli v něčem dané, uchycené, a pak už samotná, tady ta bestie, je to fakticky dost velké, tyjo. A je to hlavně dost těžké. Tak, co máme tady nahoře? Nahoře máme nějaký warning. Warning nám píše samozřejmě, dávejte si bacha, nezabejte se s tím. Hezká věcička, že? Nahoře. Takhle rovnou vyndavací. Automaticky se nám to zaplo. Nastavení. Wow. Máme tady dokonce i nějaké předvolby, když zmáčkneme tlačítko na stranu, tak kromě tady máme standardně PSI, když zmáčkneme, tak máme pro jízdní kolo v PSI, pak tady máme pro motocykl v barech, pro automobil v barech a pro míč opět v PSI. Je tam nějaká přednastavená hodnota, která bliká a potom připojíme a mělo by to foukat. No to je asi všechno, co se dá udělat. Potom dole máme nějaký indikátor, který nám asi ukazuje stav baterky. A na displeji samotném si můžeme samozřejmě navolit hodnotu, kterou chceme. A potom stisknutím prostředního tlačítka se nám to samozřejmě spustí. Tak, to by bylo, přátelé. Jdeme rovnou ke koloběžce a jdu se na to mrknout. Tady ta pumpička je velice doporučovaná lidmi, je prý velice kvalitní, tak jsem na to sám zvědavý, jak mi nafouká kolo na koloběžce. Zajímavá věc a důležitá docela, tady na boku ještě jedno tlačítko, které aktivuje svítilnu, která je sice malá, ale myslím si někde v noci, když třeba píchnete v autě a máte třeba lepící sedlo, no tak to máte asi kompresor v autě, že jo, logicky. A když třeba měníte kolo, tak mi to přijde fajn. No, takže, mám teda koloběžku, já jsem si nikdy nepracoval, jsou to jako první dojmy, tam to chtěl ukázat. Co se mi líbí je to, že vlastně na té hadici je tato část otočná, takže vlastně když budete utahovat, tak nemusíte točit jak blbečci celým tím kompresorem, ale prostě to na to našroubujete. Ty koloběžková kola mají předepsanou hodnotu 50 PSI, pokud se nepletu, někde jsem to na nich viděl. Tady 350 kilopaskalů, v závorce 50 PSI. Což by mělo být asi nějaké necelé 3 bary. Tak. Šroubuju. Čekám, když se ozve takový to pssst. A ono se neozývá.
Tak, vidím, že mi to okamžitě změřilo hodnotu, kterou tam mám. Takže... Špatné tlačítko. Já jsem si chtěl přepnout takhle na nastavení PSI, kam si dám 50. A jdem na to. A už to frčí. A samozřejmě to docela vrčí, to asi slyšíte moc dobře, že jo? Tak. Koukneme. 2,4 baru už nám to ukazuje. To mě docela baví. A tady vlastně vidíte už zase ten tlak, který trošku klesl. Takže schválně mu ještě dáme. To je ostrý. To se mi líbí. No a to je všechno, přátelé. Ještě mě zajímá jedna věc. Když to budu chtít odšroubovat. No jistě, taky potřeba být docela rychleji, protože ten kousíček, tam dojde k tomu uvolnění tlaku, nám to kleslo na 48 PSI, takže já bych tomu klidně malinko ještě přidal. Protože tím, že se to vlastně povolí, tak trošičku toho tlaku ztratíte, ale ta doba, kdy se to odšroubovává, je fakticky jako, nevím, vteřina. Každopádně doporučím teda při odšroubovávání nebo při tlakování tomu trošičku dát více, malinko to přetlakovat. A je to. Guma nafoukaná. Takže tohle je takový krátký videjko k malému kompresoru Xiaomi z AliExpressu. Sejde toho samozřejmě na všech svých obchodech za cenu kolem tisícovky. Nevím, za takovouhle blbost jsem rád, že ušetřím nějakou kačku, takže máte odkaz samozřejmě na něj dole pod videem. No a se jdu nafoukat i přední kolo. Vy se mějte strašně moc krásně a zase příště. Čau.